Zdar lidi, tady Jerzy, vítám vás u dalšího videa o domácím vaření piva. Já jsem si dneska pro vás připravil video, ve kterém vám chci ukázat moji novou kivetu, tamhle tu 9,5 litrovou. Mám ji od Radka Miloty. Mimochodem zmiňuji to z toho důvodu, že teď prodává momentálně na Facebooku ve skupině Homebrew dvě v podstatě úplně nový kivety 18 litrový, ty vysoký. Takže když byste někdo chtěl, mrkněte na skupinu. Věřím tomu, že tam ještě pořád jsou, protože je tam dával, mám pocit, někdy včera nebo předevčírem. Takže mám tady připravenou vlevo malou kivetu 9,5 litrů. Vpravo tak vidíte klasicky moji tlakovou lahev a tamhle vzadu tak je pomocná nádoba, ve které mám autosifon. Ten autosifon je docela fajn pomůcka. Člověk by si řekl, že je to zbytečná věc, ale já už ji používám v podstatě od začátku několik let. Dobrý je na tom to, že tady má takovouhle koncovku, díky který nenasajete kvasnice a nějaký zbytky, které mohly zůstat na dně toho hrnce, a přitom můžete mít usazený ten sifon úplně na samém dně. Takže s tímhle budeme dneska pracovat. Ono samozřejmě na tom stáčení nic moc není. Já jsem vám chtěl spíš ukázat ještě další věc, než vlastně se pustíme do samotného stáčení piva, tak vám ukážu, jak si chystám kivetu. Kivetu tak mám samozřejmě vydezinfikovanou mým oblíbeným prostředkem VVP. A já to vždycky čistím tak, a už jste to asi viděli i v některým z mých videí, že ten roztok potom nechám působit 10 minut, připojím tlakovou nádobu, na druhý konec nasadím výpustný ventil, respektive výčepní kohout, a proženu vlastně tu sanitaci a dezinfekci celým tím systémem, protože uvnitř je jehla, která vlastně ze spodu nabírá tu kapalinu. Potom to celý vypláchnu několikrát, dokud nejsem spokojený s výsledkem. A poslední věc, kterou udělám před samotným stáčením, takže záměrně tu kivetu naplním plynem CO2. Je to z toho důvodu, aby nám pivo přišlo co nejméně do styku se vzduchem, aby jsme zabránili oxidaci a dalším nežádoucím jevům. Tak, udělám to několikrát. Dávejte pozor, pracujeme tady zase s lakovou nádobou, takže základní bezpečnostní pokyny jste slyšeli určitě nesčetněkrát, prostě buďte opatrný, pracujete s tlakovou nádobou. Takže já vždycky několikrát prostě upustím ten tlak, abych vyhnal zbývající vzduch. Tak, to by mělo stačit. Tlakovou nádobu si odpojím. Vždycky předtím, než to budete otevírat, tak použijte ten bezpečnostní ventil, abyste si byli naprosto jistý, že je to bezpečný pro otevření.
Další věc, na kterou se mě docela často ptáte, tak je, jestli sbírám deku i u svrchně kvašených piv. Dřív jsem to dělával, teď už to nedělám a je to z čistě pragmatického důvodu, protože svrchní kvašení samo o sobě napovídá, že není tím pádem ohrožený to pivo, že by se to propadalo, ta deka, nějakým způsobem zpátky do piva a negativně to ovlivnilo chuť. Takhle vidíte, takhle vypadá pšeniční pivo, který dneska budem stáčet, a takhle vypadá po týdnu. Vidíte, že veškerý zbytky těch mrtvých kvasnic a ten vznos těch chmelových částic a dalších zbytků, tak je prostě umístěn takhle pěkně nahoře a my si ho akorát jednoduše za pomoci vydezinfikovaného sítka odebereme před stáčením pryč. Já samozřejmě jsem postupem času některé své postupy změnil a upravil, je to logický, prostě člověk se neustále učí a tohle je natolik komplexní obor to pivovarnictví, že člověk k tomu musí přistupovat neustále s určitou mírou pokory a snažit se na sobě pracovat a ty postupy zlepšovat. Tady vidíte ty zbytky, které jsem sebral z vrchu. A tady máme připravené vyčištěné pivo na stáčení. Zkrátka postupem času jsem dospěl k závěru, že je doopravdy nejlepší, obzvlášť u spilky, která není zcela uzavřená, do toho zasahovat co nejmíň. Mnohem méně toho pokazíte. Ono, jak kvasím tady v tom hrnci, který mám umístěný v chlaďáku, tak se snažím i ten chlaďák vždycky vydezinfikovat, abych tam měl co nejlepší prostředí, respektive abych eliminoval možnost nějaký kontaminace. Ale pořád si musíme uvědomovat, že jsme v domácích podmínkách. To znamená, že potom, když jdete pracovat, ať už vaříte, nebo stáčíte, nebo děláte cokoliv jiného, tak v tom místě, abyste dodržovali taky určitou čistotu, takže vytřít, o tom se nebudu vůbec bavit. Jo, zkrátka, v pivovaru na to mají svý vlastní prostory, kde vlastně nic jiného se nedělá, než že se tam vaří pivo a manipuluje se tam s pivem. A i přesto se jim občas může stát, že se tam nějaká kontaminace dostane. My jako domovarníci máme o to stížené podmínky, takže o to více musíme snažit, aby jsme pracovali v čistém prostředí. Já teďka tady zapumpuju tady. Na tom autosifonu a vidíte možná v té hadičce, že už nám natýká pivo. Takže pěkně takhle ze spoda to naplníme a soudek si potom rovnou hned nasytíme. Jinak na tohle pivo jsem hodně zvědavej. Vařil jsem ho sice z výtažku, z pšeničního výtažku, měla by to být bavorská pšenice. Výtažek i kvasnice jsem koupil zase tradičně v táborské pivotéce u Karla Točíka. A na tohle jsem obzvlášť zvědavej, protože jsem tady použil kvasnice od White Labs, tekutý. Takže už jsem s nima zkoušel udělat ale, bylo to jako nebe a dudy, ten rozdíl oproti sušeným kvasnicím. Stačí koupit jeden sáček, pokud kvasíte víc piva nebo silnější pivo, stačí si udělat jednoduše startér a není žádný problém, takže musím doporučit jedině. Tak, pivo máme stočený, vešlo se nám tam akorát nějakých 9 litrů. 9,5 max. Vždycky je potřeba to plnit akorát po tu vnitřní rysku. Jinak by se vám pivo špatně sytilo.
Teď ještě musíme udělat jednu věc, připojit to opět na tlak. A já to vždycky dělám takhle, že si nechám to víko pootevřený, pustím tlak, abych měl jistotu, že mi to těsní. Tak vidíte, že ten tlak zevnitř mi přitlačil to víko nahoru. Takže nám to nikde neuchází a můžeme to takhle zavřít. Poslední věc, nahoře nám mohla zůstat troška vzduchu, takže opět párkrát zopakujeme to, co předtím. Tak, pivo máme v podstatě téměř připravený k ležení. Já jsem si soudek mezi tím položil, takže je vám jasný, co asi bude následovat, a to je nucený sycení. Já jsem si pomocí výpočtu na homebrewmap.com spočítal, že momentálně bychom tam měli mít zbytkové CO2 v roztoku 0,8 volumes, a podle mýho požadovaného nasycení pro tady tu bavorskou pšenici, který jsem zvolil stejný jako u takového více nasyceného evropského ležáku, tak stačí nastavit při téhleté teplotě, při které to kvasilo, to znamená 20 stupňů, 2 bary. Protože tady to pivo jsme nepodchlazovali, takže jsme upravili jednoduchým výpočtem množství potřebného tlaku pro nasycení na požadovanou hodnotu. Takže já nastavím na tlakové nádobě 2 bary a teď už si akorát pustím stopky a to pivo standardně nasytím, trvá to 5 minut. Mám vyzkoušeno, že 5 minut max, a to nasycení je opravdu optimální, víc není potřeba. Takže já jdu pivo nasytit. No a vzhledem k tomu, že se jedná teda o bavorskou pšenici, tak tady bych akorát upozornil na to, že její chuťový profil je nejlepší v řádech prvních několika týdnů. Takže klidně už za týden můžete ochutnat. To pivo bude v nejlepší kondici. Vydrží takhle asi 2, 3, možná 4 týdny, kdy bude opravdu skvělý, a potom začne ta chuť prostě odcházet. Jo, je to dáno tím, že to obsahuje tady ty speciální kvasnice svrchní, které jsou nedílnou součástí. A bavorská pšenice, pokud se nebavíme o nějakým krystalu, tak by měla být kalná, měla by být plná tady těch živých kvasnic. Takže to je ten důvod. Já doufám, že se vám video líbilo, já to jdu teďka nasytit a uvidíme se zase příště. Tak se mějte. Jersey out.